seťové lože je připravené, nastal čas pro precizní secí stroje, neboť nyní je už výsledek měřitelný. Mechanický secí stroj Safir je v programu firmy Lemken jako kompaktní secí stroj pro středně velké zemědělské podniky. Pracovní šířky mezi 2,5 a 4 metry tvoří především v kombinaci se zirkonem, kvarcem a rubínem jednotku s účinnou silou. V různých variantách provedení projevuje secí stroj svou výhodu jako univerzálně použitelný precizní stroj. A jaké prvky dělají Safir promyšleným secím strojem? Pro úspěšné vscházení kulturních rostlin je rozhodující přesné dávkování a přesná hloubka ukládání osiva i na měnících se půdních podmínkách. Dvoudisková secí bodka vyvinutá firmou Lemken je vybavena přítlačným kolečkem s gumovým pláštěm. Díky němu se dá samostatně nastavit hloubka setí a tlak na bodku, což zřetelně zvyšuje preciznost Safiru. Disky jsou předsazeně uspořádány a tvoří čistý výsevní řádek i při velkém množství organické hmoty. Zadní přítlačná kolečka pokrývají osivo a utužují povrchovou vrstvu, zatímco mezipásma zůstávají bez utužení. Ideální podmínky pro přívod vláhy, rovnoměrnou tvorbu kořenové soustavy a rovnoměrné vscházení rostlin. Zvláště na suchých půdách se dosahuje vyššího a rovnoměrného vscházení pole. Samozřejmě může být Safir také vybaven jednodiskovými secími bodkami. Palubní počítač Easytronic řídí automatiku kolejových řádků, počítadlo hektarů a ulehčuje zkoušku výsevu. U mechanického secího stroje se uvnitř záběru secího stroje pohybuje ostruhové kolo vždy na zpracovávaném povrchu. Pohání výsevní hřídel přes bezúdržbový a spolehlivý kardanový pohon. Mazání, napínání a opravy hnacích řemenů patří už minulosti. Plynulá převodovka výsevního hřídele garantuje přesné podélné rozdělení osiva. Je libovolně nastavitelná pro dávku osiva od 0,5 do 500 kg na hektar. Zásobník osiva s objemem od 650 do 1100 litrů lze pohodlně naplnit díky snadnému přístupu po obslužné plošině a nástupním schůdkům. I při plném zásobníku má kombinace příznivé těžiště, protože nádrž dosedá na válec rotačních bran, vlastní rotační brány jsou odlehčeny a mohou se bez problémů vychýlit, pokud narazí na kameny. Tento inovativní návěsný koncept rozvinula firma Lemken speciálně pro kombinace. Díky oddělené hydraulice se secí stroj nejdříve celý zvedne a vychýlí asi o půl metru dopředu. Přednost? S takto posazeným Safirem se zvyšuje dotížení přední nápravy a souprava je jistější a rychlejší při transportu po veřejných komunikacích. Se Safirem vydává firma Lemken nová pravidla pro spolehlivé, účinné a precizní secí stroje. Jak při konvenčním, tak i minimalizačním způsobu hospodaření jsou funkce Safiru řízeny počítačem a celá soustava se stává efektivní a hospodárná.